Kámo, počkej, kam se spawnem? Do prostředka, nebo kam chceš jít? Asi bych šel možná dolů, ty vole, na tu trojku. Dolů. OK. Protože Takže si... No. no. No ten první boss ztratíme jako i hned. No to je asi Tam to. podle mě ani nedoběhnem. A tady podle mě Se nejde zase... spawnout. Dobrý jde. Uh. Tohle to asi nebude náš, viď? To asi určitě není náš. Zastavil se ale. Já už tam nemůžu za tebou. Ty jsi v red zóně. Sežrala mě Můžu, zónem, no. chci říct. Ty jsi v zóně, no. Ty jsi teď v zóně. Já za tebou nemůžu. Jo, OK. Tady typek? Dole? OK. Vyšlo tady. OP no longer hot. Já tam za tebou nemůžu, no. Nevadí. Tady je teďka ten. Sám. Tady se někdo hejbal, asi tudy vyběhne. Já už běží. Ty píčo. Asi poběží odsaď. Tady je nepřítel. Asi ses netrefil, viď? Ne. To bylo dobré. Pohnul se. Oh shit, Sherlock. To bude špatný, jo, s tou sniperkou. Až ztrácíme to zadámo ten point. Fakt? Podívám daleko hledá. Pro je tam infantry spotted. Kámo, tak je my jsme ten nejhorší recon squad ever. Ne, nejsme, v klidu. Tak jo, já jsem klidný. Hlava, nazdar. Týpek Nice. tady. Si z toho sednu. Až tam, ty vole, jo. Okay. Kámo, můžu k tomu keři jenom. Kámo, ty teď máš strašně výhodnou pozici, ty. Tady jsou nepřátelé. Já jsem dobře. Jo. To už možná jim. Naslepo do keře. Já jsem je viděl skrz kvíru, víš. Ztratíme ten Vlastně. point, ty vole, kolem nás prošlo jen 2 lidi, ne? No, ani to ne. Už jsme ho ztratili. Počkej, můžu za tebou do red zóny? Ne, nemůžu, to je ještě víc red zóna, aha, ok. Tak to je extrém, kámo. Ty vole, kde až ten point, tam nikdo není. Komandér tam je. To je nalevo? To No, není není naš. to naše. To není naše, no. Možná nabíjel. U toho. Ok. Jo, nice. Ale furt tady někde je. Ale tamhle. A dole. Přebijím. Ok. On je prstům fléru, koukám. Si podívám daleko hledat. Mají tam... Ty vole, to bylo Na dozad. tom traku tam označil Garrison. Kurva, dostal jsem hlavu ze zadu. Jo, tady pak. Já jsem tam nedal opečku, jo, on by tam ani nešlo, víš. Jedno. Já spawnuju se. Máš tam nepřátelé, batové. Jo, no. A to bylo, ty seš Tady. tady. Jo. Jedeme Garrison. Enemy Garrison. Už jsem mrtvej. Tamhle jsem něco viděl.
Jo, to je ten trak. Je. Jsem viděl, no, že tam něco to padlo. Tamhle. Na mě míří určitě. Já vůbec jsem na tom. A nemíří. Jo, počkej. Vole? Co? Lehl. Já jsem střelil na tvůj ping a já jsem ho ani neviděl. Že ten ping. Jo, aha, sorry. A je dobrý, dobrý. Ale víš co, pozitivní je, že 0 děleno něčím je Opihot, furt opihot, 0. opihot. Ok. To je pravda. To má pravdu. Takže furt mám 0 KD. Spíším daleko, hledám, co uvidím. Tady asi Dej sem značku, pak to. Zkus se schovat. Tam ten trak tady. No. Puma tam jede, po silnici. Tady někde. Jo, já ho vidím. Jo, spotlej na mapě Pumu. Tady týpek. Ještě furt jsme hot? Ne, už nejsme hot, už Ale hot, byl tady někde tohle. týpek, tady. U mě. Tady je Puma. Co se dává? Enemy light vehicle na Pumu. Je tam tank. Ok, ona odjela. Je u toho baráku ta Puma, jo? Jo. Počkej, enemy tank. To už jde pryč, vole. Opečko máme hot. Jsou někdo v baráku. Jo, v baráku. Asi rovná nestí. Třeba z druhé strany. Už je venku. U mě. Tak tam to měla být mina, vole. Dole, Běžím za tebou. dole. Okay. A nevím, jestli někdo další. Já mám proběh tudy, že jo? Jo, aha. Zase máme opíhat? Tak tam bude něco, kámo. Tam někde něco bude určitě. Se spal na to opečko. Ty pičo. Jsem slyšel, výstřel. Byl jako někdo tady odsaď Běží k přišel. tomu opečku. Běží k tomu opečku už. Jo. Ve baráku. Tam muset běžet pěšo. Ještě pak sem dej marker. Jaký? A ten barák jako v infantry, tu helmu. Okay. Tam je opečko někde pinglí vzadu za tím barákem, kde jsme byli. Ještě jako víc. On střílí. U mě? Já se spawnu ještě. Kurva. Dva tam byly. A nevím, A co třetí baráku. A na mý pozici. Kámo, já vidím teď asi 4 pingy, vole, po mapě. Jako z té lokace? Kámo, z naší lokace vidím 10 pingů momentálně a 5 na to jich je enemy tank. Aha. Tak nevím, vole, kde je ten enemy tank. Všude. Počítej si s tím všude. Jestli si Já někdo nějaký, pingnul Garrisu. jestli nějaký německý voják neřekl, že se cítí dneska jako tank, tak nevím, kde je. Sugar 5-0, zabírají nám VN. -ko. Kámo. Kámo, já jsem hodil minu tady do toho zákopu. Ty určitě někdo poběží.
A stane se z něho salát. Ty vole, tak to pěkně kropí. Už bude jenom potvrdit. Jo, tam je totiž tank, aha. Tady. Mhm. Já ho vidím, no. Oni o tom tanku vědějí, všichni ho pinguje. Já už tady jsem. Oni pohromadě. Mentálně. No nijak nematálně. Oni... Tak jsme v píči, ale. Ale to asi nedáme, kámo. Chybu. To už ani nespawne za chvíli. A jeden posranej tank, ty vole. Dozad? Ty vole, to už není možné, oni už jsou na tom pointu, ne? Jo, už to svítí. Mhm. Jsou ze směru toho half tracku. Ty jsem nedal OP, koukám. Kam ho chceš dát? Jo, tam, To nemělo cenu. I ten half track je v píči. I ta garista za half trackem je v píči. Kámo, je to něco, co není hot. Jak je v píči, jako tam jsou? No, svítí to červeně. Já ta to vidím, garista. no. A, Ale jestli... no, já se spawnuju. Já taky. No, tak umřem slovo. Jako jeden. Uhni, tady. Tak to je jeho chyba. Jsem dal hlavu. Yes. Já mu musím napsat. Já musím napsat do chatu. Jak se píše do chatu? Kámo, Bora za sebou měl Němce, neměl jsem na výběr, musel jsem volit. A to dobře. Já jsem střelil po Němci. Střelil jsem po Němci a on mi vozil rány, takže to je jeden za cenu jednoho. Jeden za cenu lepší budoucnosti. Jeden za cenu jednoho, jako, jo. Zachránil si hodně životů tím. Takhle to musí být. Ne, že jsi to zabil kvůli jednomu. Rovíš jít dobro. Já jsem chtěl říct jeden za cenu dvou, jako to je ve filmech, ale pak by došlo, že druhá věc není. Jakože jsi jemu dal hlavu a toho Němce si zabil, nebo jsi se netrefil? No, Já jsem vyspravoval jakhle. Jsi byl jsem spravoval zmatený. Němce. A on by do toho byl teda. A smutný je, že teda až dostal hlavu. Už tam něco. No tady Já jsem jsem teďka tam zabil týpka, tady přímo tady. Mám se dát opečkou. Asi můžeš, no. Jsou Tak taky jo. otevřený tady, ale asi jo. No nebudu to větu říkat, asi vylezu zprava. Týpek byl přímo tady, na pingu. Krásný. No, střílej po mně. Co? Střílej po mně ze zádu. 80 až east. Jsi mrtvej, nebo co? Ano, ležím. East až 80, to zbylo za náma.
Jsi mi nedal jako, moc jako velkou nápovědu. A já jsem ho neviděl. Jsem jenom viděl hitmarker, který mi přistal z té oblasti. Čo vůbec nevím. To je pohoda. Jo, vidím. Vole. Jeden, tady. Nice. Tady na blízko? Dole? Můžu, jo. To je nice. To byla ATčko, ty vole. Já namířil pan Zušerekem. To došlo teď barela, že kabu. Teď že by bylo hustý. Ale oni tam asi, no. Tam asi budou mít. A dostal jsem ze sautu, pingoval tam komandér. Něco. Nevím. On tam dal takový ten zlatý ping se sniperem. Nevidím. To nevím jestli... Ale tohle bylo ATčko. Okay. Vidím. Já trefím ty. Strefil ten plot před sebou určitě, víš? A ne ho před ním. Došlo mi náboje. Aha. Jako úplně. Ne, jako to. Zásobník. Kam jsem mohl vystřelat za těch pár minut života. Dobrý, tady. Cíleře, aby ti došlo amo, ty vole, to už je zázrak. Se to ani nedožiju, ty vole. Tady skáče jeden ve smoku. Tak jo. A ten se nejprve byl předtím tady. A ping. Mhm. Dole. Dole. Dole tady. Nice. Tady je tank. Na tom pingu, jo? Jo. Ok, enemy tank. Tak jako vyhokl by se měl brzo zpamatovat, jinak za chvíli vyleží do pověstří. Jaký tank to pomyšje? Ve sautu. Mhm. South? Tady teďka týpek. Dole. Se podívám na South. Jenom jsem slyšel kroky. Tamhle Gunner. Gunner? Jako co Gunner? Jo. Kulomet, dostal hit ten kulometčík na tom pingu. Vidím ho. Dole. Nice. Začal spirovat tebe, tak se začal spirovat já, jo, a dostal hit, jo. Dobré. Jsi odvedl pozornost. Jo, profesionálně. Jsem trošku zabil typka tady v ruinách, jako tady vedle nás. Bacha. Okay. Přiběh jakoby zprava, jako z tady toho směru přiběh. Ok. To je bombing rana. Jo. Ne, není. Je. To je. Není náš. Tady je ani Němec. Zaběh tady do kruhu. A už nevyběhne v životě. Ne, furt se tam hejbe tady. Kamu? Tak tady. Budu šumáva. Za náma někdo pingoval tank, ale ne?
Tamhle Jo, nic, tady, nic. Puma. Puma na pingu. Na pingu, jo? Jo. Němec tam je hlavně na pingu. Nevidím. Už není. Já viděl Pumu. Pingnul si? Aha, nepingnul, Na počkej. pingu. Tam je Puma prostě, Puma, jo, ne jo. ping, no. Vím, přímo na pingu je Puma. Kam já nevidím ten ping na mapě. Tady. No já vidím ten ping, ale... Já ho nevidím na mapě reálně. Jo, aha, protože ty pinguješ už něco, co pingnutý je, ok. Jaha. No to bylo pod tím totiž. Tamhle ti běží Tady je Němec. další. Záru. Panzer. 4. Je tam furt, jo? Jo, To je super. No jeden jo, ale byly tam dva. Kouká na tebe. To je sniper. A dostal se ho. Jo. Ne, furt tam je. O, dostal se ho tam, je za ním další. Tam to dostal, tak to už nevím odkud. Au, tady. Tamhle. O, musím to pingnout, Infantry Squada. Já nevidím zase ping, vole. Nevidím. Tamhle. Jo, tady je Infantry. A nevím, Infantry. Můžeš běhat tady za náma, Maxovi. Teď byl jeden tady. Já teď střílím ty, co běží k nám. Odkaď? Kolomet. To bude asi, nevím z čeho. Teďka Panther. 4. To P4 mi zmizela. Ok. Já tě viděl. Pičo. To je, proč to najednou ztrácíme do píči? No, jo, zezadu. Z Neříkej. toho směru někde. No, dostal jsem Kde hlavu. jsem, ty vole. Jako za náma? No tam, kde jsme byli. Z toho směru, jak se koukal furt. Já vím, no, tam byl. Jo, vole, oni jsou Je na tam? pointu. Kámo, řekněme, kde oni nejsou ještě. Jako po celém pointu. Zabrali to se v red zóně. Mhm. Já jsem to dostal. Máme co jede, jo, to je náš tank. Co tady? To peš ty? Za tebou, jo. Ty si představ, kdyby si ti ten dalekohled mohl lesknout. Enemy tank na pingu.
Dole. Záru, záru. Okay. Co pinguješ? Tank. To neprostřelu úplně. V mě sniperko za Potoroše. Tady vidím movement. Někam běžel, někam sem asi. Kurva, to pingnul blbě, víš, aby minul ten kev před sebou. Já jsem tady zdál mu. Dole. Tady. Nice. Nice. Běžím za to, jo, ty jsi tady vlastně, aha. Teďka tady něco běželo. Máme. Kam doprava. Čiže tak... To je v prdele, jestli já mám, asi stoupnu sám. Jsi stopni na to. Kurva. No to krabice, viď? Jaj! Typl jsem se. Tady. Třeba vidím A já ho tam. přebím. Netrefil jsem se. Hej, tak co je? Je tam? Někde? No je tam. Někde. Tam zaběh. Aha. Kámo, tak Aby ty neběh tady. pičo. A je tam? Tady? No ty granáty jsou Jo, asi tady. jeho. Dostal jsem, To těpe kdo? Jo. No já to nejsem, takže minimálně já ne. Teďka tam tuď vyletěly končetiny. Kárám, že to byl on. Doufám. Tak spawnem se A, teda na to pravil opečku. našeho, ty vole. Ale fakt to bylo omylem. Ale týpek tady. Tak už běžím. Oni jsou v tom baráku tady. Okay. Ty kokos. Už tady jsem. Já Jsem to viděl. Nevíš odkaď? Náhodou. Prava mi to přistálo. Zprava. No to make sense. Mě nezastřelili, mě odbouchl tank. Já vím. To jako moc direkt to neřeknu, když jsem se mu roznačal na mapu. Co v tom v okně? Kámo, Borec mi to chtěl to je ulehčit, víš, zepředu. on mě vystřelil do... Je z vestu někde. Už to jsem přiletěl. Aha, tak jo. Já si stoupnu dál od toho, no, když tam nemám stát teda úplně. Tamhle stojí nepřítel. Počkej. Už vím, odkud to přiletělo. Já už ho vidím puzíka. No, pěkně. Yes. Ty vole na blízko. Tam. Dostal jsem hlavu, byl na blízko, máš pravdu. No, já už nemám čím se obázat. Nic nevidím! Přestaň pojď střílet. Co mu netrefil? Si ne, prej. 260 metrů longest kill. Tohle. Že už bych tam asi nechodil, ty vole, nevím. A když možná třeba tu jedničku znova. To je docela dobrý úhel na ten point. Jo, nehod. To opečko. Garrison, opečka. Ne, vlastně opečko už není, aha. Overrun, oh.
Hm. To je na hovno, vole, jak ti to nechá spavnout i tak. S tím máš vždycky s tou sniperkou, ne? No, dobrý, tak Tam musím tady, se až ne? takhle No. Už to je náš? Tak tady mám bílou helmu, doufám, že to ví. Co je? To nebude naše flára, veď? No, upřímně. No, není. Jsem jednou zabil tady, tak bacha. To je docela blízko taky. Mají nějaký spawn. Dole, na pláži. To je spawn. Je to bednička, no. Tady u té lodě. Oh shit, dostal jsem precision. Je tam garrison. Okay. Tady přímo. Hej, co je? Jo, dozadu, aha. Opečko je hot, ok. No jsou v tom bunkru nad tím, no. A zákope všude okolo. Ty vole, koukám. Dáme. Uni. Oh shit. Mám jsem tě obětoval do za jedno. Jaký jednu za jednu? Ty, jak jsem po něm začal střílet, tak jsme přešel vole přes zbraň. Já jsem dal minu, kámo. To nebudu čekat. Jak Tam je? jsou nový opečko. Co? A tady u toho, tam u toho dole. U toho. Tady. Tam je ta, jo. Jo, outpost. Garrison tam je. Ok, na tom pingu, jo. Jo. Tady. Enemy garrison. Jo, pingnul jsem to. Hezky. Garrison naše outpost pryč, víš tak? No, já jsem ještě nepoložil. Ono zmizela? Já nemůžu. No on je přiběh k nám, že jo, jak jsme ho stříleli, tak on se vbral. Už jsem mi postavil. Furt Je hot, jo, jsme hot. Jo. On No, popěží, očividně já nebo. má na sobě sečlu. Ten tank. Jo. Zničili nám to? Sundal jsem ho, ne, ještě tam je další. A počkám, až se přiběhne. Je tam jedna, no, tak mohl by na ní šlapnout. Tak dole. A furt tam je ta Garrisona. Jo, furt tam je, no, na tom pingu, jo. Tady běhají prostě všude kolem mě, ty to slyším. My tam máme tank, tak proč to nesejme? Což je na half track, jo, se chcem spavnout. Já jsem furt Či? živej. Aha.
Cože? Tě nevím, točíš na jo, už tě vidím. To nebylo, ty vole. Tak Harrison furt žije, ty vole. Se divím. A ty jako ostřelujou, jako furt. Jsi tady měl venku Němce? To je možný. Kámo, tak ale to Přežil není jsi to? karm. Ne. No. Jsem zrovna dobíhal k tobě. To mám, jak chceš, tak pak pingnout znova, ale zmizel ten ping. Momentálně 10-19 vaře. 40 k 8.